Tak první letošní cyklový let Poděbrady Brandýs. Takové zahřívací kolo. Zahřívací kolo torza emeritních baumiťáků. Čau, ahoj. Čau. Tentokrát se ale rozhodujeme jet celou trasu po levém břehu Labe. Z Poděbrad až do Nymburka je to krásný asfalt. Přejíždíme novou lávku Strouhy u Obory. Na úrovni Malého Zboží, což je část Poděbrad, jedeme pod nějakým energovodem. A o kousek dál, u mostu kolem Nymburk, trénuje svou ženu chlap na kole. Dobrý frajer. Děda, který byl možná mladší než my, tady venčil pejska, který měl dost rozumu, aby uskočil do pole. Labe má k soutoku od tohoto mostu ještě 900,5 kilometrů. A tahle mamina stačí i při běhu telefonem někoho řídit. Možná volá domů manželovi, co má udělat k obědu. Ale dnes už nejsou manželé, to jsou jenom partneři. První možnost, kde v tomto květnovém 30-stupňovém vedru můžeme upravit pitný režim. Kovanice, Marina u Štiky. Protože je inflace rychlejší než no. První pivo. Ať to zvládnu dnes. Ať tady se jede taky dobře. Jo. Tak tohle je Tyrš. Myslitel nějakej. No Tyrš. Socha Tyrše stojí u historické budovy Sokolovny v Nymburce. Zahlasujte. Tak kudy má přejeden na pravý břeh, nebo? Tak po levým. Jo, tam je ta hezká hospoda. Po levým. Jo. Písek. No, jak jsme vždycky byli několikrát už. Hospoda zvítězila. Tak parní komora Nymburk. Tak nová cyklolávka. V Nymburce. Stará byla totiž stejný typ jako ta zřícená lávka v Troji a proto ji museli strhnout a postavit tady novou. Několik roků místo ní tady fungoval přívoz. A teď to, myslím, že někde na zahradě, no, plaším ten stulík do toho. No asi jo. Tak obec Písty. Tady je ta slavná písečná duna. A nejméně slavná hospoda u Kyselu. Tady jsme se už několikrát zachránili od žízně. Dnes to ale vypadá, že si možná žízeň povezeme dál. Jsem za kliku. Zavřeno? Tak jedeme na, písečnou dunu. Evropský unikát písečná duna. Úplně zastavěná barákama. Za tímto plotem je bazén 6x9 s posuvným překryvem, ale to je vidět až z vrcholku duny. Špatně se to v tomto písku muselo kopat. Je. Já říkám duna, ale správně je to přírodní památka písečný přesyp u Píst. A ten tady vítr nabál už někdy ve Čtvrtohorách. Úžasné. Blbě se v tom písku ale jede, zvlášť na favoritu. Tady zjišťuji, že moje GoPročko by potřebovala nutně protisluneční clonu. A tenhle zvuk, klacek ve výpletu, cyklisté dobře znají. U kinského jezdecké školy nad Zdymadlem Hradiško zrovna kotví Florentina, to je náš největší plovoucí hotel, který většinou jezdí po trojúhelníku Praha, Litoměřice a Poděbrady. 80 metrů délka, 9,5 metrů šířka, 100 lůžek.
Já se držím otrocky cyklostezky, která vede přes Hradištko a kolem Menhiru, zatímco kluci to vzali kolem Jevzu. A tady u mostku jsme se setkali. Pomalu končíme s vlastní vodou. Kam se jde dostat ke břehu Labe autem, tak všude jsou rybáři s autama. Ale už to jsou i samé obytňáky. A těch vercajků, to je neuvěřitelné, co sebou tahají. Lávka pouze pro pěší. Není dimenzována na jízdu na kole ani na motorce. To nevím, asi pojáme se na mapu doma, ale jestli jsme neměli jít po jednom po té lávce, jestli je dimenzovaná na dva, nebo na tři. Ale nebyl tady náhodou ten medvědí česnek? Ještě dál, až před Sedlčánkama. Tak ta dřevina lávečka byla přes Staré Labe a tohle už je Litolský most. Skutečně nejvyšší čas. Právě hlásili, že padl teplotní rekord pro 11. květen. 30,3 stupně. Přemýšlím, který to byl vesnici tam, Aleš. Hradištko. To je Lena, cyklistka, která už má letos stovky kilometrů za sebou. Je Slisa nad Labem je za náma. Tady je další elegantně zavěšená roura přes Labe. A jsme v místě, kde se tomu říká Sedlčánky zájezd. Já myslel, že to vemete tou náblížkou tady. Jsme minuli, ale stihli. Tak promiň, no. Tak, Sedlčánky. Odtud až po železniční most v Čelákovicích je snad nejhorší povrch na této levostranné cyklostezce. Právě dokončený dvojkolejný most na trati Čelákovice Lisa nad Labem. Tady čekám, až pojede vlak a také kluci. Ani jednoho jsem se nedočkal. Kluci to vzali ještě oklikou, netušili, že už je cyklostezka otevřená. Sjíždíme se až pod Čelákovickým jezem a zvuky tenisových úderů nás vedou k další možnosti napít se piva. Tak záběr pro tenistu Milana Palečka. Jsme na kurtech v Čelákovicích. Láďo, díky. Já potřebuji kalorie nutně do těla dostat. Kalorie. Jo. To pivo se snad vypaří dřív, než se dostane do těla. 48 km oběd u zámku Kozel a pivo za odměnu. Vy to máte tak 44 km. Zatímco sleduji naháče na Malvínách, tak kluci trochu popojili. Dojíždí mi až před Toušenskou cyklolávkou. Tak uháníme dál a světe div se, cyklistický kontejner od De Hof je v provozu. Vzhledem k tomu, že oblíbená Veslavka bude asi ještě zavřená, tak tohle je zřejmě naše poslední občerstvovačka na dnešní trase. Jak to vypadá? Abych tam nepil na dluh. On tam sedí Jarda s...
Francesku. To bude zase, to bude komentář. Žádný výkon. Dohromady máme přibližně 220 let a tak těch 50 km v tom horku bez elektriky není tak špatný. Tak nový přechod přes bývalou vlečku do Prefy. Ty koleje z vlečky, to je to jediné, co zbylo z Prefy, kde jsem s Rudou dlouhá léta v minulém století dělal. Mám o tom spoustu filmových materiálů, tak snad jednou tu historii Prefy dám dohromady. Poslední metry mimo asfalt zničené cyklostezky, kořeny stromů a veslovka. Místo našeho rozchodu. Vařící voda v solární sprše na naší zahradě mi udělala po tomto výletu moc dobře. Maximálku jsem měl 31,6 a průměr díky spoustě zastávek byl jenom 6,6 km v hodině. Ale jinak jsme drželi 18.